Natáče, to čura, to čura, vole. Lukáš je čura, Lukáš je čura. Jo, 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 ha, kom to, to bylo se na no, no. Ja, kom ne. Jo, to je sráda, no. Jo. Tady je lůvka. Přesně tak. Robert, řík nějakou... Řekni nějakou hlášku, Robine, do kamery. Řekni nějaká hláška. Řekni nějakou hlášku, Robine. Tady máš. Budeš na YouTube. To je Kajk Habišek, tady to Kajk Habišek. Tak stačí.